Dobré ráno, já se trošku kloužu, protože mrzne. Vítám vás u dalšího vlogu, dneska jedeme jezdit do Sosnoví. Jedeme s Tomášem a s Týnou. Tomáš jede po ose, já vezu auto na vleku kvůli tomu, aby jsme měli kávovár sebou v Dukátu. Teď vyrážíme, 7 ráno, vstávat se mi moc nechtělo a jedeme, za hodinku jsme tam. Tak jsme dorazili do Sosnoví. Jdeme složit auta na technickou přejímku, na registraci. A moc času už nemáme. Tak. No, ta pec nějak nejde. Nefunguje moc. Jo. Keep smiling. Jdem na rozpravu, byli jsme se podívat na trati a je to tam úplně čistý led. V depo je úplně krásný a trať je zmrzlá na úplně totálně čistý led, takže jsem zvědavej docela dost na to, jak to půjde. Já jsem si zapomněl vzít brusle na auto. Takže to nevadí, trať vzhledem k tomu, že je zima, tak si myslím, že je krásně zimní. Takže úvodem bych vás chtěl poprosit, abyste to pojali. Skoro co můžu a to polo. Jede. Byly 3 kola, myslím, ne?
kde byli? Tak jdem na to. A jedem. A jedem. A pěkně pomalinku. Hlavně nejezdí jak já, jo. Vždycky, když dostaneš spěch, kde musíš dát kontra, dvojku si tam nech, nech. No, ještě tam mám na dvojku, jo? Nech tam tu dvojku, kromě tam toho zadku. Mm-hmm. No, přidej, přidej, přidej. Dobrý, přidej. A jedem, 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 jedem. Tady teďka můžeš rovně. Míň plyn. No. A zase jako přidat něco, ale ne úplně ubrat. Tady normálně zatočíš, tady nic špatného není. Musíš blízko k těm gumám. No. A jedem plnej. Dva. Tři. Opatrně na tom sněhu jenom. Mm-hmm. Bez plynu na sněhu a plnej, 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 jedem. Plnej to. Tady jenom na sněhu ubereš, že jako nebudeš přidávat, ale jinak nic. Jedeš zase furt. A tady už brzdí. Dvojku. A brzdí, brzdí. Jo, dobrý, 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 dobrý. A plnej. Jeden. Mm-hmm. Dvojku si tam nech. Nechám. No. Jeď normálně. Po vnitřku furt. Můžeš přidat. Tady vnitřkem. Jo. A když jako ubereš, tak neubírej úplně. Jenom dej třeba půl plynu. Tady brzdím opatrně, tady na mějšku musíš vždycky jet po tom suchy. Tady dobrý, dobrý, dobrý. Tady opatrně, no. Kontra, kontra, dobrý. Tady po mějšku musíš, po tom asfaltu. Tady teďka zateč na vnícek. Dobrý, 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 dobrý. Dobrý. Tak si tam furt dvojku, přidej víc, víc. Že musíš být hodně vevnitř, vevnitř. Přidej, no, dobrý. Tady furt po asfaltu, teďka ven. A tady. Přidat, přidat, přidat plyn. Přidat plyn. Kontra, dobrý, paráda. A tady taky po vnitřku hodně. Zase přidat plyn. Kontra. Kontra, kontra, kontra. Kontra, úplně plnej, jo, jasně. Kurva, do piče. Dobrý, je plnej plyn. Zase odsaď, ale nevěď tam nikomu. Musíš se rozjet trochu s rozumem. Promiň. A proč mi to nešlo nastartovat? Protože si nezmačkal spojku, když se střetačila, tak se to ale potkalo, se to nějak ulilo. Tak jeď. No, teďka jsi jakoby ubrala hrozně brzo. Mm-hmm. A plnej. Jenom když přejíždíš sníh, ubereš trochu? Jo. Teď zase jako, teď jsi neměla dávat. Že jsi neměla dávat trojku teďka, nemáš to vůbec vytočený, nebo jede to? Ty plnej. Jeď plnej furt, plnej, plnej, plnej. Tady to uklouzne, hodně to uklouzne. Kontra. Paráda. Tady to zase uklouzne jak svině. A když to uklouzne, dej přidej. Přidej. Já jsem ten na vnitřku. Dobrý, paráda. Yes. Dobrý, jedeme rovně úplnej.
sněhu míň. Dobrý, furt drž plyn, Teď nedrží plyn, jo? No, teď nedržíš plyn, ale jinak máš držet plyn furt a pak ubrat a trochu přibrzdit. A ty pustíš ten plyn, že brzdíš motorem už brzo. Teďka za zatáčkou to vytoč úplně do omezovače. Jeď plnej. Já jenom pouštím. Jo. Tady dvojku, klouzme to. A jedem za ně, plnej. Po těch kolejích vyjetej. Mm-hmm. Ještě nebrzdit, jedeš furt rovně. Teďka teprve začít. Jo, aha. Okay. No, přidej. Musíš jet v té zatáčce tak, aby tě to auto netáhlo dopředu. Dobrý. Za ním to je skvělý jet. To je ono. Dobrý. Ráda, tady tudy jeď. Teďka on naboural, takže ho objedeš opatrně. Ježišmarja. Dobrý, přidat kontra. Paráda. Teď to zase uklouzne, ale musíš přidat. Přidat plyn. Ne, rejt. Tak jak to mám srovnat? No právě, že jim plyne. No jasně, přidáš, ale tak jako tak tím rejtem si asi pomůžu, ne? Teď jsem... Ne, jo, nepomohla jsem si. OK. Ty jsi dala moc velký rajt doprava. Mm-hmm. A ono to pak zatáčí míň. Protože to má hodně zatočený kola. Jo, OK. Ty jsi měla kola nechat trošku přidat, auto by se srovnalo a začalo by zatáčet. Mm-hmm. Teďka tam. Jo. Natočit ještě dřív a přidat. Přidej. Tady to zase uklouzne. A zkus to na jednu otočku srovnat. No. Přidat. Dobrý. Ráda, jedem. No, tak jsme v cíli. Dobrý, jo, nebylo dobrý. To tak hrozný. Jo, nebylo to tak skvělý. Ani to nebylo tak hrozný. Bylo to moc dobrý. Tak jedem. Ale dozadu. Tak co, spálím si keramickou spojku. Tak jedem. Thank you.
jednou nepřetočil tam, takže to jedno kolo by mohlo být dobrý, ale nevím, kolik se jich a jak počítá. Já už nemám, co bych řekl. Dvakrát jsem se přetočil a jednou jsem se dokonce zesměšnil. Je to rebel! To je nějak moc? Ne, úplně to v piči, ty gumy. Ta guma, já jsem to úplně vytrhal, nebo nevím, co jsem s tím udělal. Bych chtěl vidět jeho trenýrky jako. Já radši ne. A mě by to zajímalo. Kristýna Kunová jde na stát. A teď to opakujem. 555. Není poslední. 181. Opakuju, není poslední. 916. Jiří Jelínek. Takže s instruktorem se to nějak dá. Ty jsi mi natrhla pytel, pojď se podívat, jak jsi mi natrhla pytel. Já? Jo. Čím? Nevím. Když mám natržený pytel a předtím jsem ho neměl. No. Tak si mám helmu a pojď. Jo, dobře, tak jedem. Tak jedem.
Tak jdeme na finálovou rozjížďku. Poslední měřený trénink, nebo jak se tomu říká? Ano, asi tak. No, nevím. To není měřený trénink, to je nějaký to je... měřený závod. Ano, měřený závod to. Dobře. Tak vidíme, co nám změří. Tak jedem. Teď jede Týna. Já pojedu ještě asi o dvě rozjížďky později. Já jsem si odrazil pneumatiku, když jsem vylítnul z trati. Takže mi utíká docela brutálně, taky musíme vždycky tady u nveláty týmu dofouknout na 5-6 barů a vyrazit. Tady je start. Jedeme. Taky čau, tak jedeme. Jsme na startu, zavřít okna. To jsou sloupky v prdeli, no. Sauna. Jož, hodám si, že ho přejedeš. Já taky. Jak mávnul, tak myslím, že pojedeš. Ale vidíš, jede strategicky. No to je dobře, to je dobře, a už zase tu ne. Tak jeď, musíš ho dohnat. No, no, dobrý, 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 dobrý. A jeden plnej, a plnej. Svenku. Dobře. No tady už musíš být vevnitř. Prostředku, nejezdí moc na ten vnitřek, dobrý, jeď furt, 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 krásně na vnitřek teďka, vnitřek, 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 hodně. Na vnitřek hodně. Paráda. Na vnitřek, dobrý. Krása. No, paráda, paráda. No piči, no piči. Kontra, no. Dobrý. Zvenku na vnitřek. Doprava. Přidat. Zase přes vnitřek. Nevyjíždět moc ven. No tady strašně ztratíš. Musíš. No zvenku musíš jet. Ty začínáš zatáčet. Moc brzo. Pozdě. Začínáš zatáčet, až když máš už být v půlce zatáčky. Ty si z té zatáčky dáš takový blbej půlkruh, trojku. A plnej. A zvenku? Zvenku, zvenku, furt drž plyn. A na vnitřek. Ještě furt drž, už brzdíš, úplně zbytečně. Zvenku zase a na vnitřek. Dobrý. Bojku, bojku. A jedem. To je za mnou. Tak musím počkat. Na vnitřek a podruž plyn. Teď? No. Ne, no. Kurva, do píče. Tak bacha, nabourá to se. Jau, sorry. Já už jsem fakt nemohla nic dělat. Já vím, dělat. Takže jsem tě předjel ve chvíli, kdy prostě ses přetočila. Dobře, jo, chyba. Na trojku. Ubíráš o 10 vteřin dřív, pustíš plyn, přitom bys ještě mohla držet rychlost. A pak teprve zabrzdit. Jedeš vlastně jako když jedeš normálně po pokresce. Tady v té zatáčce. Chceš jako jet a pak zabrzdit brzdama. A ne 20 vteřin mít puštěnou nohu z plynu a pomalu brzdit. Jako teď, no. Plnej a brzda. Jo. Snad to nebude horší. Musíš si dávat pozor, zase si tady dala moc, moc velký rejt, jela do toho, přetočila se a napálila z něj. Chudák vol, no. Pěkně jsme ho otočili, to je pravda zase, kudy. Máš SPZ-ku, jo? Ne. Mhm. Nevím, jak je to možný. A masku? Trošku je to pošmodrychaný, no, ale... No tak když to srovnáme s tím, co je u mě trošku pošmodrychaný, no, versus co je u tebe trošku pošmodrychaný, tak... Taky a můj není už jako výstavní kus? Ahoj, tak jsem tady. Tamhle to jistí. Děkuju moc. Tak jsme se tu další, kde dáme ještě chybí. 36, a vy vždycky sundáváte kola, když dojedete? 77.
Jiří Kratochvíl. Nahřát. Jo, nahřát. A 49. Tak už tomu rozumím. A normálně jezdíte rally? Já jedu poprvé v životě na čas. Tak, a jaký to je? Zajímavý, no. Pro mě trošku nezvyklý. A když nejezdíš na čas, tak jezdíš na co? Drifty jezdím. Na smyky. Hmm. Drifťák. Já jezdím Evropu. Tak. Já než to nafouknu, jak ti ukážu. Co máš za auto? 92. Ten trojku. Jasně. Takhle ten polep znám, takže jako... Jiří Kratochvíl, Hoši na start. Má necelých 1200 koní. 1300 Nm. Vypadá pěkně, ale toto musíš mít hodně v ruce, no. Jo, koukáš. To jak vrčíte počítat, no. Já otáčet. Koukej, vždycky, když tam dám hodně vzduchu, tak začne ještě víc. To hodně uchází. A čím je to horší, vy? Tím méně to uchází. Na to snad půjčte tady. Tyto startovní čísla. 27 moc nikoho nedojedu. Tak jedem, díky. Já jsem se neslyšel. Už to tam pouštěj. Tak díky moc. Jo. Máš tu novou kameru? Teď co vyšla? Jo. Jak to točí? Skoro stejně jak ta předtím. Tu mám na helmě. Jo. Rozdíl tam je malej. Tak jedeme. Rovnou let mají start asi, jak to vypadá. Rukavičky. Fakt, že bude let mají start, to je neuvěřitelné. Fotýlka pěkně. Thank you.
5 vteřin prdel jel. Nehody se nestávají jen tak, jsou řetězem kritických událostí. Odhalme, co rozhodovalo v posledních okamžicích. Nova uvádí vteřiny před katastrofou. Do píči, jsme v hajzlu, ale úplně! Dobrej? Jo, ty vole. Do píči, jsme v hajzlu, ale úplně! Dobrej? Jo, ty vole. Jo. Jo. Jsi v pohodě? Jo, ale hodně rána. Tak to bylo jako náročný tohleto teďka. Jako... Musím říct, že to byla jako šlupka. To je problém, jo, to neudělám ani já. To jako... A normálně, jak jsem se držel za ten volant, já jsem věděl 5 vteřin, že jsme v prdeli úplně. Tohle se začalo opakovat, říkám, a je to v píči. Já ani nevím, co se stalo, se budu se podívat na to kameru. Hele, já jsem čuměl, tak ty jsi byl o půl auta, o stopu vedle, a jel si úplně stejně jako předtím. Víš, přibrzdit si předek, přibrzdit si zadek, všechno v pohodě, ale najednou to svezlo do strany. Ty jsi byl o půl stopy, možná o stopu vedle, než jsi jel normálně celou dobu. Pokaždý ti to tady kousek upcávalo, ale jestli jsme nenajeli no, tam, vidíš jsem... nějaký zmrazek. Je to možný, ale já jsem jel. Vidíš tamhle stopy? A tamhle otočil jsem se, jo, právě, že to nechápu. Že mi to asi možná uchcelo a... Celou dobu si jezdil víc na vnitřku. No, jenže já jsem chtěl jet ven. Víš, abych se tady najel dovnitř. Já vím. A tak jsem asi najel na nějaký led takovejhle hnusnej, jo. Ale to tady vždycky uchcávalo, tady jsem měl po každý kontra. Já jsem právě celou dobu jezdil vnitřek a měl jsem ten problém, že mi to jako nevycházelo tak rychle, jak bych chtěl, víš. A teď jsem vlastně furt držel ten kvalt a najel jsem někam na tehle ten vnějšek, kde je ten led, no. Tak takhle to vypadá asi, no. Náročný. Tak co? Jaký to bylo? No to na dálnici, celý, jo, představ si to, no, na dálnici, no. 135, no. 135 takhle, no. Ne, tak musíš to řešit, ale tady už nebylo co... Není, vole, to jako, že stuhneš a... Tady už nebylo co řešit. Tady prostě není co řešit. Akorát teda nevím, doufám, že nám to tou ještěrkou dá návlek. Jsme zastavili celý závod. Ty vole, budu mi muset narůst nový ruce. Já tady úplně, jak jsem se držel za ten volant, tak to mám úplně v prdeli ty ruce. A to bylo teda jako rána jako. Celá masakr. Je tam asi kvalt. To vykopni. Tu tajnej lamo, jo, má na kaputě. Tak jedem. Tak jo. Tak jdem nakládat na vlek. Jak se říká, i bývalý mistr tesař se utne. No. Nedá se nic dělat, no. Bylo tam prostě nějaký led na vnějšku a konec. Jsem jim trošku zkomplikoval odpoledne klukům tady, no. Ale snad to bude OK. Snad
stihnou všechno dojet. Už začali znova jezdit, ale 3/4 hodiny v háji. Málo vzduchu asi! Asi málo nafouklý gumy! Ale to bude v pohodě, asi ono se to... Ono se to... Zkrujeme to kolečko. Jo, myslím, že to zvětšíme, jo. Určitě nebude tak tam. Jo, tak dobře. Zkrujeme ten vozej. Počkej, tak už to... Zkrujeme ten vozej, kluci. Jo? To je konec, no, jak jsme najeli do toho bordelu, tak vyjel ten vozejk. Tak, jdeme nakládat. A takhle vypadá ještě docela dobře. Takhle už je to horší, no. Já musím dojet domů pro odtahovku. E36 Kompakt, to je to auto, kvůli kterýmu jsme tam stáli, tak delší dobu asi zřejmě si myslím. Druhé místo Jan Strnád, Mazda MX-5. A tím, co ve finále honil i silné a rychlé Mitsubishi, byl vítěz třídy 41 Ladislav Hlava a jeho Volkswagen Golf. Zeptáme se Ládi, já si pamatuju, jak tady kdysi jezdil tuším v nějakým Audi. Takže toto jsou nejúspěšnější závodníci ve třídě 41. Asi jenom dvě. Kristýnu Kůnovou. Je to tak? Asi to tak bude. Přihlášeno jich bylo ale určitě víc. Nějaká to asi vzdala, když viděla, jak to ráno je namrzlý. O to víc potěší váš výkon tady. No a vítězem dámské kategorie se stala Eliška Slavíková, Škoda Felicia. Eliška je závodnice, to už víme od minulé. Zeptáme se vás, jak jste přišla k tomu, že jste si dneska tady zajezdila, jak se vám to líbilo? Tak bylo to skvělý, já jsem poprvé jela s kompaktem, takže se učím se zadokolkou, protože jinak jezdím předokolkou autocross, takže jsem dneska si dala trochu jinou disciplínu. Takže jste závodnice, nemáte kombinézu, to jste mě zmátla vysloveně teda. Tak to se musíme zeptat ještě Elišky. Eliško, prosím tě, příští rok co plánuješ, že všechno pojedeš? Tak příští rok bychom chtěli možná zkusit nějaký rally sprint, postupně se dostávat jako vejš, ale tak to všechno záleží na financích, jako všechno v tomhle sportu. Takže děkujeme, přejeme, ať se daří kategorie. Takže jestli tady ještě jste, takže bychom udělali aspoň první tři, poháry teda nepřidáváme. Poháry máme, kompakta na kaši taky mám. Tak já mám naloženo. Díky, že jste se dívali. Byl to náročný den. Jinak jezdilo se skvěle, ale má to trošku nepříjemný konec. Každopádně s kompaktem vůbec nevíme, jak to bude. Kasly už nemá smysl dávat dohromady, protože celá ta půlka je hnutá, dveře nejdou vůbec zavřít a tahle ta kasle to má jasný a vlastně vůbec nevím, jestli dalšího kompakta budem dělat, protože abych pravdu řekl, tak dneska se mi ukázalo, že se vůbec nevyplatí bourat v autě, který nemá rád. To znamená, že to celý asi jako přehodnotíme jiným směrem. Kompakt je super street projekt, ale bezpečnost pořád musí být na prvním místě a dá se říct, že asi to je moc rychlý, no, na to, aby to nemělo rám a bylo to nějak rozumně bezpečný. To je asi tak jako to, co jsem dneska pocítil. Ne, že bych to netušil, nevěděl a tak dále, ale
ta linie, po který jedu, je fakt jako tenká. Zvlášť když jsem pak začal tlačit na pilu, tak i když jsem byl na okruhu, byly to úplně klasický svodidla jako všude jinde a taky tam nemuseli být. Tam být slope, strom, tak už jsem tady nemusel ani být. Nedá se nic dělat, no. Život je takovej, tak uvidíme se u příštího vlogu. Čau. The homies stay round, get a plate now. With LO World, A-Kind fellow, sir. I'm in that work so hard, I'm on my way now.